Jo, už se hejbe, dobrý. Dobrý je to. Co je to taky ty... Jets. Jak mi to nevyhodilo. Jak je tam to hero, tak to snad dál. Hej, snižte mi trý. Jo, jdu na to. Musím tě jenom najít. Už mám rozžavený, jak se připravte, ale nekolujte dřív než uteču. A pak já vám řeknu. Můžu? Tyhle, tak já nevím, ani se jdu. Dobrý. Tak kdo to killuje, vole? Já nebo kdo? Jo, vy jste dva pro jistotu. Vy jste dvou v kotli, nebo když to nebudu skvěl. Já na to sedu, a kdyby já šel umřát, tak řekněte. Jo, ona ti řekne nás. Jo, zbudíme tě. Tak zatím dobrou. To je schválně uvalené na ten hand. Jo. Heal. Heal. Tak tohle byl dobrý sen. Hej, snižte mi trý, please. Nemám, Marťa si nebyl figurejší. Martěsi, počkej, jo, hned jak se dostanu. Rozžavený. Už, dobrý. Jo, už mi to dá. Jo, já to nemám vydávat. Bacha, Odile, vypadně to to adat. Hej, tady jeden ten, je tady... Malankares, stopro. Malankaresu. No tak A jde ten Addo. Mám mrtvé. Heal ty tanky, ale jo, dělám na to. Rozžavený. Ty vole, jsem neviděl, že Marda psal do chatu. Kill? Res, prosím. A ty druhý musí zabrat do hry, co to je? Ale ne, když tak ber a dál dej si redukci. My tady teď bavíme. Ad, utíkejte před Adem. Morda to za chvíli vezme. Kill Ada. Tady jen dole. To jsem taky nestihla. Jsem nedosáhla. Já jsem dosáhl, ale nestihl Kill. Výlež to. No dobrý, takže teď jsme bez adů, nebo jeden ad, to je, takže už to musíme sadovat. Pěkný. A to prvý. A to pojď.